Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savit Republic. Já mám ve hře konec září roku 64 a dneska naváží na poslední livestream. Dneska tedy nebudou komentáře od diváků, protože z livestreamu jsem víceméně všechno odpověděl přímo při živém vysílání, takže jdeme na to, budeme budovat, mám před sebou zase mnoho úkolů, které bych chtěl dneska splnit a dneska dokončit. Takže se na to jdeme podívat. Jeden z takových úkolů je tady určitě betonárka. Trošku to tady dokončit, ideálně tady přidat nějaké budovy, abych mohl dále stavět, dále budovat. Já si tedy stopnu hru pro jistotu a co sem chci přidat? Tak samozřejmě betonárka jede na vodu, potřebuje vodu. Já tady přemýšlím, že bych u té betonárky, protože betonárka na rozdíl třeba od toho kravína, co jsme řešili v tom livestreamu, tak betonárka, ať už ta, co je normálně ve hře, nebo tahle ta modovaná, má přípojku přímo na vodu, což je super, protože tam já potom mohu pouštět méně kvalitní vodu čistě do té výroby a ta kvalitnější voda, ta pitná voda, se tím nebude míchat. U toho kravína tam to bohužel takto není. Takže já sem potřebuju dostat nebo někde udělat nějaký vrt na vodu a tahat vodu ideálně potom vlastně jenom do té betonárky. Já můžu tedy použít tady k nějaký ideálně levný vrt, třeba tenhle, ten není zas tak drahý, malý vrt nepotřebuje na práci lidi, bude produkovat vodu tady v tomhle místě 89% kvalita, což je pro mě dostačující, takže přemýšlím buď ho dát sem, abych ušetřil za potrubí, abych neměl tak dlouhý potrubí, nebo případně sem a natáhnout to nějak pod tím, tady vedle té štěrkovny, a nebo další možnost je dát ten vrt semka na druhou stranu té silnice, což by také samozřejmě šlo, už tam bude trošku nákladnější to potrubí, takže jak to udělám? Asi to udělám tak, že ten vrt umístím opravdu semka někam, bych ho mohl dát. Tady ještě navíc tohle to vůbec nepoužívám, tuhle tu distribuční kancelář, takže tu já můžu odstranit, protože tam nemám žádné vozidlo. Můžu odstranit tady tyhle ty silnice nebo cesty, tak a ten vrt bych mohl možná vložit sem, semka by se mi takhle vešel bez problémů. Super, takže já zatím tam nebudu dávat cestu, já tam udělám jenom asi prašnou cestu. To znamená, semka můžeme udělat vrt. No a teď budeme potřebovat čerpadlo, abychom dokázali tu vodu přečerpat. Čerpadlo, tady dám asi základní ze hry, nebudu tady vymýšlet žádné další věci, ono není tak drahý. Takže jedno čerpadílko bychom umístili takhle sem. Tady můžeme umístit čerpadlo a mělo by to stačit, připojené elektřinu je. Tak, no a průtok, já si myslím, že tady stačí úplně to nejmenší potrubí, to znamená, že já bych to udělal takhle a tady takhle a potom tady bych to udělal takhle. Tak a budu dostávat vlastně vodu z tohohle vrtu přímo do té betonárky. Nebude to pitná voda, tenhle ten vrt nebude fungovat a nebudu ho používat na pitnou vodu. Čistě pojede opravdu jenom tady na tu betonárku, na nic jiného. Nepotřebuje lidi, takže by to mělo fungovat všechno vlastně automaticky. Tady k jediný co, tak ještě musím natáhnout chodník, abych byl schopný postavit tady to čerpadlo. Tak jo, takže tohle to můžeme udělat, postavit. Určitě zase šlo využít různé jiné varianty, různé jiné mechaniky, ale já to zkusím takhle, uvidíme, jak to samozřejmě dopadne. Takže tady k základy, potom nějaký cihly, desky, ocel, něco malinko to spolkne, super. Tak další co, tak tady ten vrt, nebo vrt ne, čerpadlo, takhle a takhle. No a potom tady máme ještě to potrubí, který potvrdíme. No a na potrubí jsou to zase nějaké výkopové práce, štěrk, desky a potom trošku ocele. Takže výkopové práce, to znamená, že tam pošlu určitě tady k čtyřku, takhle, a pošlu tady k free chodníky, kteří tam navezou štěrk. Paráda. Takže tohle to nechám, tohle to bych měl, to znamená, mám u betonárky vlastně vyřešenou vodu. Betonárka potřebuje vodu o kvalitě 55%, proto ani když bych tady pak kolem toho začal ještě třeba něco budovat, tak mi to nebude vadit, tu kvalitu až tak dolů nesrazím. Další, co by to tady určitě chtělo, nebo co tady někde budu chtít udělat, tak bude za prvé parkoviště,
protože do budoucna bych tady chtěl určitě začít používat i osobáky. No a zrovna betonárka je jedno z krásných míst, kam když přijede osobákem jeden panduláček, přijde a začne vyrábět beton. Takže určitě bych sem chtěl dát někam parkoviště, ale na to je zatím chvilku čas. No ale další věc, kterou určitě radím mít co nejblíže k betonárce, je vlastně nákladní nebo je stavební firma. A je to z toho důvodu, že vlastně beton nelze skladovat, alespoň ne v těch základních budovách. Pokud samozřejmě si pořídíte nějakou modovanou budovu, tak tam můžete mít sklad betonu, nebo je na to i mod na sklad betonu, ale já to nepoužívám, tenhle ten mod na sklad betonu, ani ho nějak používat nechci, abych řekl pravdu, takže z toho důvodu já si tady hned takhle vedle, ideálně hned vedle té betonárky, udělám stavební firmu. A důvod je jednoduchý, protože ve chvíli, kdy bude vyrobený beton, tak, nebo kdy tam budou lidi, začnou vyrábět beton, tak to povolá vlastně ten mix. No ale ten beton se nebude vyrábět, jenom jsou tam lidé, kteří ho můžou vyrábět. Ve chvíli, kdyby ten mix jel přes půlku mapy, tak se může stát, že ve chvíli, kdy tam přijede, tak už tam ti lidé nejsou. Proto já se snažím opravdu vždycky, když mám vlastně betonárku, tak se snažím stavební firmu stavět ideálně hned vedle té betonárky, aby tam mohli co nejdřív vlastně dorazit s tím mixem. Udělám to také trošku dál, ať to tady zase nelepím všechno na sebe, ať tam mám případně nějaký manipulační prostor ještě na další přípojky a další body. Takže to uděláme takhle. Jo, tenhle ten kousek mi nevadí, protože určitě se nestane to, že během tohohle kousku, než tohle dojede, tak by ti lidé odešli. To se nestane, takže úplně takovýhle kousek mi nějak extrémně nevadí. Kaplice sklápečky, no a taky sem pošleme tady k buldozery, protože tohle to postaví s buldozerama. Super, takže já si tady poznamenám, že máme hotovou další a to je stavební firma, máme hotovou vodu. Parkoviště u betonárky zatím řešit nebudu, ale časem bych ho udělal někde v těchhle z těch místech, takže já teď jenom, abych si to tam potom nezabral, jenom prostě, abych tam potom něco nepostavil, tak si semka takhle umístím to parkoviště, nebudu ho zatím stavět, ale opravdu jenom, abych si tam prostě to místo dal takový jako trošku rezervé. Takže takhle, a nic tam stavět nebudu, neříkám, že tam bude tohle parkoviště, neříkám, že bude vypadat takhle, že bude také orientovaný, ale pro jistotu, abych na to časem nezapomněl, že tady chci mít vlastně to parkoviště. Takže tohle to k betonárce, super. Když se podíváme dál, co mě čeká, tak tady já se můžu posunout na další domečky, kouknu jeřáby, jo, máme dva volné jeřáby, což je super zpráva, takže já můžu minimálně na tenhle ten panelák poslat jeřáby a dát sem 5 lidí, zase odemkneme stavbu a pošleme sem jeřáby. Dokončíme tenhle panelák, hospůdka dokončená, chce to začít navážet alkohol, abych tady samozřejmě měl alkohol pro lidi. Takže alkohol ideálně by pak mohla navážet třeba tahle ta distribuční kancelář, anebo můžu alkohol udělat tady přes tuhle tu distribučku. On tady sice zásobuje to penny, ale já když sem pak hodím ještě jedno auto, tak tady můžu teď, než budu mít vlastní lihovar, tak mám, to stopný mám, tak naložit alkohol, super, a vyložit alkohol tady. Tam budeš vykládat alkohol. 30%, kolik se tam vejde? Tam se vejde 7,5 tuny. 7,5 tuny, kapacita, no, takže tam můžeme dát klidně 50, proč ne? Tak, a můžeme to pustit. On by zase neměl ta spotřeba toho alkoholu být taková, aby to nestíhal, nebo aby furt jezdil sem tam. No, vidíme, jede na hranice pro alkohol. Takže zatím to budu navážet tímhle časem, až nebudu stíhat, tak dvě varianty. Jedna varianta přikoupit sem ještě další auto, další varianta udělat na to speciální distribučku, další varianta přímou linku a úplně ta nejlepší varianta mít vlastní lihovar. Tak, tady potom taky můžeme začít budovat, začít stavět, ale to ještě chvilku počkáme. Takže tohle to bychom také měli. No a tady k žně probíhají, myslím si, bez problémů. Raději se podívám, jestli se mi někde nehromadí nějaké velké množství plodin. Vidím, že nehromadí, nebo nehromadí, jo, že tady vlastně dvě pole úplně prázdný. Tohle ty dvě můžeme říct, že jsou taky prázdný.
a stíhají to krásně svážet, takže tady si myslím, že to tentokrát klapne úplně, úplně bez problémů, což je super. Na jatka potřebuju ocel a já mám poměrně dost oceli zaparkovaný tady, nebo zaparkovaný, uložený tady v tom skladě, takže můžu potom i přidat tady, aby nakládali ocel, teď nevím, jestli to tam mám, ocel, takže ocel nakládej zde, ocel tady. Paráda. Takže rozvozí ocel na ty stavby, kam je aktuálně potřeba. Jezdí mi tam tedy jeden valník, takže ta výstavba nejde úplně nějak bůh ví jak rychle, ale na druhou stranu úplně není kam chvátat, alespoň já to hraju, takže úplně není kam chvátat. Zastávka u jatek je další moje poznámka v plánu, takže tady je třeba štěrk, beton, asfalt a ocel. To znamená štěrk je pod trojkou, asfalt je pod jedničkou a pod čtyřkou je ocel. Takže tohle se tam pošlem, to by tam měli všechno navést, super, potom 21 lidí. Takže to také stavíme, udělám si tady k označení, že zastávku u jatek stavíme. Paráda, tak tohle co by nám šlo. Tady dlouhá silnice, koukám, že tady už je všechen štěrk, paráda, ale v mých poznámkách mám napsáno, že tady nemám přiřazený buldozer, takže já bych sem poslal buldozery, aby začali tuhle silnici stavět, takže to si taky tady můžu označit, že mám hotový. No a také bych chtěl, tady vlastně mám připravenou takovou soustavu na budoucí stavbu uhelné báně a vidíte, že tam je třeba 75 tun desek, 74 tun oceli. Já tady ten materiál budu kupovat na západě a udělám to jednoduše. 73 tun desek, takže, nebo 75 tun desek, to znamená, to je pětkrát, se tam otočí, můžeme ho dát šestkrát. Šestkrát se tam otočí s prknama. Já mu to nastavím vlastně tak, že uděláme tedy jízdní řád sem, tady dáme nalož prkna a jeď sem. Tam vylož prkna. Bohužel tady, i když dám třeba podrobnosti linky, tak tam nikde není jakoby zacyklit. Opakuj cyklus třeba čtyřikrát. Jo, nejde to nastavit takhle. Musím opravdu teď čtyřikrát nebo šestkrát vlastně si to tady také rozklikat. Takže sem, sem, paráda, a znova sem, zase prkna, a sem, to je třikrát, to je nějakých 39, a znova sem, prkna, a znova sem, to je 39 a 52, a tohle to je 65, a 78, jo, tak to by mohlo být akorát, takže tady nechám to naplno, abych tam pak nezjistil, že mi tam někde chybí nějaká tuna. No až tohle budeš mít, tak se uklid zpátky do depa. Takhle si to můžu vlastně udělat, jo, a on teď tedy zopakuje 6x tu trasu, to, že to nejde zacyklit, jsem myslel, takže tady nelze zadat tu cestu a někde prostě po straně dát opakuj 6x nebo něco podobného. Uvidíme, taky třeba taková věc, která by se mohla třeba objevit, nemusela. Myslím si, že občas by ji někdo třeba využil, ale zase nedokáží říci, jak moc těžký by to bylo naprogramovat a jestli by to za to vlastně vůbec stálo. To znamená, že tady navážíme, tedy nebo začínám navážet tenhle ten stavební materiál. Tady přivážím první alkohol do hospody, což bude super, protože v tu chvíli můžou lidé začít chodit do hospody. Kolik tam přivez? Kolik? 2,5 tuny. 2,5 tuny alkoholu, to znamená, že se nejspíš ještě jednou asi otočíš. Tady já si smažu jenom to slovo návrh. Slovo návrh jsem tam měl, když to nebylo ještě postavený. To, co nebylo postavený, k tomu já jsem si dával návrh, ale teď už máme rafandu hotovou, takže návrh mohu smazat. Tak jo. Takže tady bych potom chtěl také ty jatka, tam vidíte chybí ještě furt ocel, jakmile tady bude ocel u jatek, tak potom určitě tam pošlu lidi a začnu jatka budovat. Mě by zajímalo, jestli tady má za úkol navážet z hranic i dřevo. Ne, dřevo nemá, desky nemá. Hele, desky taky vem, šéfe, protože tam aspoň nějaký desky budu sem potřebovat, 7,9 tun. Abych to tady dokončil, tuhle tu výstavbu. Tak, jídlo dobrý, to děláme, 75 tun. Když se podíváme na pole,
Jo, vypadá to dobře, vypadá to, že bych to mohl stihnout, mám ještě měsíc do konce toho období, kdy je to pole, řekněme, hájený a kdy se nezačnou plodiny kazit za žádného počasí. Tak, tohle co tedy funguje. Tady mám další poznamenanou věc a to je tahle ta silnice. Protože tam je tam trošičku teď, trošku mě tam zlobí a já ji tedy dodělám, já smažu tohle. Tady smažu tenhle ten chodník, zkusím, jestli ho můžu napojit. Napojit, tady ho také můžu napojit, no nevím, jestli to těm lidem pomůže, ale zatím ho tam můžu nechat. A tady tu silnici, tady bych určitě udělal samozřejmě tohle. A teď bych si dal, že chci stavět štěrkovou silnici přes shift. A tady bych to jenom dokončil, i když si říkám, jestli ji úplně raději nesmažu. Takže tahnu z křižovatky a neudělám ji tam znovu. Zkusím takhle, by to mohlo být. To by šlo. Tak jenom tady, vlastně tady budou garáže, že jo? Takže jenom ke garážím a jdu posílat, to znamená sklápičky a buldozer z hranic. Tak a tady udělám ještě jenom zatím takhle výlez na silnici, aby to mohli obejít tuhle tu stavbu a tady to pak bude také připojit. Ale teď to připojovat nebudu, abych si tu nerozkouskoval ty stavby. Tak, co tady k krajčovství, jak maká, jo, krajčovství padá dobře, jakmile všechno vyloží, potom začne nakládat, ale tam je dostatečně volná kapacita ještě. Tak, tady můžeme do betonárky začít vozit lidi, takže to určitě využiji, to znamená, to je tahle stavební firma, která bude sem vozit lidi do betonárky, zase jim tam potom bouchnu tady k tenhle ten kravín, no a určitě tam také přijdou jeřáby, protože ty by na tohle tu stavbu mohli jeden přijít, takže to zase trošku urychlíme. Tady paneláček nám roste, když se kouknu dál, takže silnice u nemocnice, tu tedy stavím, takže já si tady škrtnu. Tak, jatka, na těch pracuji. No a dále bych potom chtěl tady vlastně pro výrobnu rozjet elektřinu. Já určitě díky za všechny poznatky. A jeden poznatek, který jsem dostal na Discord od Rika, mám pocit, jestli si to teď je dobře pamatuju. A je to určitě pravda, je dobrý to zapojit vlastně nejenom čistě na tu elektrárnu. Protože když se mi pak třeba zastaví někdy elektrárna, tak abych tam měl nějakou alternativu z té sítě. Proto já si semka udělám a chtěl bych sem dát asi, přemýšlím, tenhle ten switch. On je poměrně velký. Ale to si myslím, že úplně nevadí. Ten bych dal sem. Takhle sem ho dám. To by mohlo být dobrý. A připojím ho vlastně jak na elektrárnu, tak tamhle na tu. Tak a připojím ho vlastně jak sem, tak sem. Jo, a tím zajistím, že tady do toho půjde proud buď z elektrárny, aspoň by to tak mělo být. A když elektrárna nebude dodávat, tak by to mělo brát tady z té sítě, která zase buď bude připojená na jiné elektrárny, anebo aktuálně je připojená na hranice. Tohle co tady nechám, začal jsem stavět, nechám to tady, určitě i to se může hodit jako rozbočka, protože já tohle potom připojím z druhé strany taky k tomu switchi tady. A tady odsud si můžu někam sem natáhnout třeba zase potom další napětí. A zase, buď půjdu z elektrárny tím středním, anebo odsud. Jo, takže sem natáhnu vysoký z boku a tady mám střední napětí vysoký. Můžu dát klidně také rovnou tady 18, 4,9 tun oceli. Tady taky přemýšlím, jestli tam dát 18. Nebo jenom třeba 15, tam ta 15, mně se trošku víc líbí to vedení, ten vlastně ty sloupy, jo, i když ta 18 mi tu přijde taková trošku humpolácká, ale na druhou stranu to stejně budu potřebovat, abych tam měl tu kapacitu, abych to pak nemusel přestavovat, takže si sem pro jistotu dám rovnou 18, když tady úplně nepotřebuju, že jo, protože tady jako dát 18 ve chvíli, tam stejně tu 18 mít nebudu, tak tady si můžu dát klidně menší, dám si zkusím dát tu 15, mohlo by mi to stačit. Takže to udělám takhle, no a tady bych udělal jenom takhle sprašnou cestu, tak a začal to tady stavět. To znamená, co tady který potřebujeme, na tohle 100 potřebuju beton a štěrk, takže to znamená beton je jednička, štěrk je trojka, to samý bude tady, beton, štěrk
A tady to bude stejný. Tak, takže to tady doboucháme, zkusíme to postavit. A uvidíme, jak se zadaří. Takže pustím, měl jsem puštěnou hru. Tak 72 tisíc, vidíte, že peníze mi pomalinku mizí, ale je to i tím, že nevozím, neprodávám třeba ty plodiny zrovna, které minulý rok mi udělali poměrně hodně, ale teď zrovna povezu vlastně na hranice jídlo tady, takže to zase hodí nějakých třeba 15 stovek, pokud se nepletu, no 1200, 1300, ale dobrý jsou. Ve chvíli, kdy dostavím tady vlastně jatka, tak potom zase rozjedu další věci. Jo, tady nevím, proč tam nevezeš ty desky, chlape. Potřebujeme tam nějaký prkna. Prkna potřebujeme. A nebo tady mám vyložit, tak, jak to je. Tohle to je ten sklad, jo, takže tam ještě musím dát desky. Teď by tam měl odvést desky taky. Už jede. Tak, tady tedy stavba betonárky zahájena, což je dobrá zpráva. Tady bych potřeboval nějaký bagr, abych začal dodělávat ty základy. To znamená, tady mám bagřík, takže já můžu poslat sem a můžu ho rovnou poslat vlastně i sem a sem. I když potrubí už by možná mohlo taky být, tak tam chybí taky desky, jasně. Takže potřebuji nějaký prkna. Tady ocel ubývá, ale měl bych ji vést zase někde z hranic, takže ona by tam tady už veze další várku. Mě jenom zajímá s tím dřevem, jo, s těma prknama. Tady ještě mu to chvilku bude trvat, já to tady potom určitě plánuji spojit, až bude dokončená tahle ta dlouhá štěrková cesta, tak to tady určitě plánuji spojit, protože se to pak urychlí to ten provoz. Tady je alkoholu dost, takže to je dobrá zpráva. Tenhle ten teď převeze jídlo, protože tady nám trošku jídlo, řekněme, ubylo. Prodavači nakupující, jenom jeden prodavač, jo? 493 lidí. Pozor na to, 493. 5 úmrtí. Jo, pozor. Já už vím proč, protože, nebo ne, že by to bylo kvůli tomu, myslím si, že zima jim ještě není, ale určitě musím tady poslat víc lidí do teplárny, protože ve chvíli, jsem tam měl jenom jednoho panduláčka, tak by jim byl problém, hlavně, že to tu mám s vykřičníkem napsaný, abych na to nezapomněl, pošlu tam raději 8 pracovníků. Tak, no a já, protože mám všechny nevzdělance vzdělaný, tak si můžu dovolit, nebo dovolím si koupit ještě další nevzdělance. Třeba sem bych koupil ze západu 10 lidí, 8 nevzdělanců, super, 2 pracovníci, tak zase nevzdělanci budou chodit do školy, ale protože mám aktuálně 54 vysokoškoláků, tak je tady rychle vzdělám a můžu potom super pokračovat dál. 50% spokojenost, je to tím, že to jsou ty lidi, který jsem teď nastěhoval, že jo, 50%, protože teď přišli, teď se do mého regionu přistěhovali, proto jsou na 50%. Tak, tady už je 6 pracovníků, takže už plní zásobník vody, takže to je v pohodě, tady je už taky dost lidí, tady je nějaký místo ještě, tady já aktuálně školku zavřu. Zkusím, jestli to utáhnu na jednu školku, měl bych to na jednu školku utáhnout, takže uvidíme, zkusím jednu zavřít a uvidíme, jak to půjde. 7 pracovníků, ono je to teď i hodně o tom, že vozím ty pracovníky tedy na tu stavbu, konkrétně tady na stavbu betonárky, no a potom budu stejný pracovníky vozit zase dál tady na stavbu jatek. No a pak je můžu začít pomalu, ale jistě vozit i tady třeba do pekárny. Teď aktuálně tam vozím také lidi, to znamená tady ty černé ikonky, to jsou ikonky vlastních lidí. Když to rozkliknu, tak tam mám 4 vlastní a ty červené, to jsou ikonky lidí, které kupuji. Takže i tam můžu pomalinku třeba ubrat, protože aktuálně vidíte, že jsem na tom, že už tam stíhám dovážet vlastní lidi. Jo, a hlavně tenhle ten teď veze 8 na stavbu, tady k zase dalších 6 čeká. To, že tam čekají, nevadí, oni se potom rozutečou do pracovních míst okolo. Jo. Vidíte, že nezaměstnanýho nemám nikoho, protože všichni pracují. Tady je dokončený tenhle ten panelák, to znamená, že já bych měl mít tady teď volný jeřáb, a mohl bych dokončit i tenhle ten panelák, abych měl všechny ty paneláky dokončený. A potom tady případně můžeme ještě dodělat ty garáže, ale to aktuálně není úplně to nejdůležitější.
co bych chtěl udělat. Tady mám hotový ten chodník, což je taky dobrá zpráva, protože to pro mě znamená to, že já tenhle ten chodník smažu a tenhle ten chodník 8 metrů. 8 metrů, já to udělám takhle, protože když ho udělám takhle, tak ten chodník má 14 metrů a já jsem schopný ten chodník postavit už pomocí mechanizace. Jo, nemusím na to používat lidi. Takže to udělám takhle, poslal bych tam asi klasicky sklápečky velký, protože když bych tam hnal malý sklápečky, tak bych zbytečně tam posílal i lidi a to úplně nechci. A také bagr anebo buldozer, uvidíme, kdo bude mít zrovna volno. Takže tím dokončím tady ten chodník vlastně do té nemocnice nebo na tu polikliniku. Ještě bych to tady pak spojil nejspíš tady k to možná ty jdou tudy, takže tady bych to pak mohl také spojit taky. Hospoda v pohodě, hospoda maká, jede, tady sklad plné jídla, oblečení, elektroniky, oblečení tady k za chvilku, tady mám 3 tuny skoro vyrobeného oblečení, takže to je taky dobrá zpráva, teplo by mělo být taky v pohodě, takže tohle to všechno by mělo fungovat tak, jak má. Tady nadchod je další věc, kterou potřebuji pomalu, ale jistě dokončit. 0,24 tun oceli, to tam ještě musím navést. No a potom to tam samozřejmě chce také dostat nějaké lidi. To samé z druhé strany. Z druhé strany už je to jenom o lidech, takže tam já to odemknu to na 5 pracovníků. Bohužel tam nemůže mechanizace, takže tam to musím udělat jenom také na pět lidí. A víc s tím nezmůžu. A tady mám lidi vypnutý, respektive tady je vlastně ani vypnout nemůžu, semka oni nedojdou jinak než přes pracovní firmu nebo stavební kancelář. Tak, co tohle? Tady 2 tuny oceli, doufám, že brzo navezou. No a tady beton, asfalt, štěrk, to znamená 1, 3, abych tohle to vyrobil. Také tady mám poznamenanou další věc a to je silo na cement. Jsou 2 možnosti a vlastně není to jenom v rámci modu, je to tak prostě i u základní budovy. Když dáme základní betonárku, tak vidíte, že má buď ikonku, tady vlastně jsou ty ikonky, tak si můžeme říct, co která znamená pro případné nováčky v této hře. Ta ikonka modrá s tou šipkou dovnitř, s tou vodou, s tím kohoutkem, která je teď vlastně jakoby vzhůru nohama, to značí, že je to na připojení vody. Ikonka, taková zelenomodrá šipka dovnitř, ve kterém jsou takové 2 obdélníky s uhlopříčkama, jsou 2 proti sobě, to je připojení dopravníku na sypký materiál, nebo na suchý materiál, cement, případně oxid hliníku mám pocit, ale tady by to byl cement. Modrá šipka s pandulákama, jasný připojení chodníku. Černá dvojšipka, na které jsou bílé čáry, tak připojení silnice. Černá šipka, na které jsou žluté značky, to je připojení pracovní cesty. No a taková zase modrozelená šipka, na které je taková sichrhajska, to vypadá špinací špendlík. Je to vlastně dopravník a to je dopravník na sypký materiál, v tuhle chvíli by to byl dopravník na štěrk. Takže tohle jsou všechny přípojky, no ale já jsem na tom chtěl hlavně ukázat, že i ta základní nemodovaná betonárka má ten pracovní přípoj, to znamená tu černou s těma žlutýma šipkama, protože já si postavím silo a postavím si silo, které bude právě fungovat přes tenhle ten dopravník. Jo, nebude fungovat přes ten spoj toho suchého materiálu, ale pojede právě přes tenhle ten dopravník. A myslím si, že by mi tu mohlo stačit právě tady tohle silo klidně na 100 tun cementu, protože to bude úplně dostatečné množství. No a to silo postavím právě sem takhle, s tím, že, jak už jsem říkal, připojí se mi to tam s tou služební cestou. Nebudu to dělat přes ten vlastně dopravník. Jinak u toho dopravníku vidíte, že ta šipka buď míří ještě do budovy nebo z budovy. Do budovy to znamená, že se to sype vlastně dovnitř, z budovy ven. I tohle je důležitý rozlišovat. Tak. Takže tady k tohle můžeme také dát a dáme sem silo. A kam budu vozit cement? Ona zase taková ohromná spotřeba toho cementu tam nebude. Jo. Takže bum, bum, bum. Tam zatím nemůžeme. Tak jo, takže tohle to roste, tohle to máme, tady chybí co? Tady chybí desky, cihly, ocel, no taky to tam nějak navozíme ten materiál, 71 tisíc, když se kouknu na letošní rok, tento rok minus 12 tisíc, minulý rok minus 196 tisíc,
máme konec října, takže myslím si, že tento rok jsem na tom poměrně trošku lépe. Neutratil jsem tolik jako loni, respektive neutratil. Když se podíváme na neutratil, tak tento rok aktuálně minus 80 tisíc, minulý rok 110, ono to bylo jako podobně, ale hlavně minulý rok zisk 64, letos už 136 a tam ještě myslím si, že za prvý minimálně jednou ještě prodám oblečení a minimálně několikrát ještě odprodám tady jídlo. Jinak žně víceméně končí, kombajny se už víceméně jsou už asi jenom na jednom poli, no a tady máte jednu cestu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, jo, takže to krásně to stihnou odvozit. Myslím si, že tady nikde žádný problém nevznikne, jezdí tady opravdu těch pět krytých koreb, které tohle to stíhají úplně hravě. Tak, tady který dokončíme tohle, dokončíme panelák. Když se podívám na volné byty, jenom abych měl nějakou představu, 43,50, tady k 0, to znamená tyhle ty tři paneláky jsou úplně plný, tyhle ty dva jsou skoro plný, no a drtivá většina z nich je ještě skoro úplně prázdná. Stále 8 nevzdělanců, to je těch 8, co jsem koupil, ale to zase není úplně nějaká problémová záležitost. Tak, tady by to taky chtělo potom poslat bagřík, takže já bych teď trošku dokončoval to, co mám rozestavěný, abych s tím trošku tady pohnul, abych se dostal do nějaké dokončovací fáze a neměl jsem zase rozděláno prostě velké množství staveb, kde se nic neděje, kde se nic nehýbá. Takže trošku to tu začneme dokončovat. Já mám ještě jeden bagr i tady, který tady teď aktuálně asi úplně nepotřebuju. Takže já ho posunu po vlastní ose, nemám volný valník. Tak ho posunu sem, aby mohl taky objíždět tam ty stavby v okolí. Protože tady víceméně už to moc nepostavím. Semka potřebuju 21 lidí, to znamená 21 lidí, to by bylo ideální sem poslat free chodníky, protože tam mám vlastně osobák a osobák tam může vozit lidi. Nejde to pomocí mechanizace, protože tady mi chybí okýnko na to. Tohle to tady budeme mít za chvilku dokončený. Tady k nějaký ty prkna, tady už mám prkna navezený, opravdu je to o tom mít, tak tenhle se jde pro prkna na nedokončenou vodoinstalaci, když se podívám, kolik mám tady k staveb, tak těch staveb tady mám opravdu hodně. Kaplice na vyhlídce, ten tady můžu zrušit, protože tam zatím nic navážet nebudu, tak sklad sypkých materiálů, ten tady taky můžu zrušit, protože tam už vlastně budu potřebovat. A ani nevím, kde tenhle ten, jo, to je sklad sypkých materiálů vlastně u budoucí teplárny, tak ten taky můžu zrušit u téhle stavební firmy. Kaplice na vyhlídce, to je paneláček, ten taky tady u té stavební firmy můžu zrušit. Kaplice, tohle to nemůžu ještě zrušit, tam potřebuju navést, tam můžu zrušit tuhle stavební firmu, sem potřebuju dovést ještě 1,5 tuny oceli. Tak, co tu máme dál? Kaplice betonárka, tady k tu můžu u téhle firmy zrušit, protože tady bejt nemusí vůbec. Kaplice nadchod prochodce můžu zrušit, protože tady k nemusí být vůbec, abych v tom měl trošku zase přehled. Betonový nadchod tady k ještě potřebuju ocel, bitunok, to znamená jatka, tu určitě nechám tuhle stavbu, nedokončený chodník, to je nadchod, nechám, tam jsou ještě 2 tuny oceli. Tohle to je nedokončená vodoinstalace, tu tady určitě nechám a koukám, že tam je třeba ještě beton, to bude to druhý. Dolní dvořiště bus stop můžu smazat, protože nepotřebuju. Tady určitě potřebuju navážet cihly desky, tady taky potřebuju navážet ještě a nedokončený chodník, ten si nechám, protože tam případně může jet ten bagr a možná, že tam i dokonce je, není. Tak, takže tohle to necháme. Tohle to si necháme, tak super, super, jo a tady ten dopravník vlastně, tam chybí 2 tuny oceli, ale to jsme před chvilkou také viděli v tom přehledu, když jsem to proklikával právě u té jedné stavby, což je vždycky super, si také, nebo u té stavební firmy, si to také projít a proklikat, aby člověk se v tom trošku vyznal. A proto je i dobré si ty budovy pojmenovávat. A to je věc, se kterou já hrozně bojuju a kdo se na moje videa dívá pravidelně, tak ví, že s tím bojuju opravdu hodně a v každý mapě, v každém saveu, že ze začátku pojmenovávám, no a potom už nepojmenovávám. Takže DD, zastávka, bus a dáme tam
pekárna. Tak, zastávka bus pekárna, paráda. Tady k bitunok, tak to si pojmenujeme jako DD Jatka. Jo, Jatka. Tady máme DD Kravín, zase návrh smažu, protože Kravín už je dokončený, takže můžu smazat slovo návrh. Tady dáme DD Sklad masa. Paráda. DD Pekárna, jo. Takže tohle to by bylo. Tohle to by bylo pojmenovaný tak, jak má být. Dobytek nemám žádný, pracovníky nemám žádný, ale je to z toho důvodu, že aktuálně tam lidi ani neposílám, protože nemám jatka, zbytečně bych tam ty krávy potom někde týral skoro až, i když samozřejmě s nadsázkou, v tom mém výběhu, co tady je. Zkusím, jestli tohle dokáže udělat buldozer, nejsem si teď jistý, jestli to na to není bohužel moc krátký, a jestli tam taky nebudu muset poslat stavební firmu, která vozí chodníky, nebo dělá chodníky, to znamená i sem a i sem je poslat, aby tam navezl lidi. Tak a koukám tady k problém s křižovatkou, viděli jste, že autobus zastavil, pouštěl, což určitě nechceme, takže to uděláme takhle a teď už nebudou tyhle ty auta, co jedou v tom přímém směru, to samý tady. Tak, tady tyhle ty křižovatky už jsou. Tady teď přemýšlím, jestli to nechat takhle, nebo neudělat hlavní z té zastávky, ale asi to nechám takhle. Takže tuhle tu křižovatku taky mám teda dokončenou, což bylo důležitý. Tady stejně tak dokončím i tuhle tu křižovatku, která je tam nová. Tahle je tady taky nová, takže tam taky doboucháme značky, ať máme na těch křižovatkách všude ty značky. A tady bych nechal tu hlavní vlastně v tomhle tom směru asi. I když tam je to asi v celku jedno, jak tady ta hlavní bude, jestli takhle nebo takhle, protože tam moc lidí stejně, nebo respektive tam stejně většina aut bude jezdit takhle, anebo takhle a potom takhle zven, takže tam je to všechno v pohodě. Tak, tady naváží teda ty prkna, ještě několikrát se otočí. No a já tady můžu pak taky poslat auto na ty základy, nebo auto jeřáb na ty základy. Tak, ty jedeš pro co? Ty jedeš pro, jo, ty vezeš elektroniku ze skladu do obchodu. Jo, elektroniku ze skladu do obchodu, 75% spokojenost, na začátku jsem měl 71, 509 lidí, tam trošičku ta úmrtnost teď na konci vyskočila, ale i tak je to v pohodě, vysokoškoláci 81, takže vidíte, že ty taky poměrně narostly. Nevzdělanci, tak tam jsou vždycky vlny podle toho, jak je kupuju. Nebo jak je zvu. Takže tady to jede, vzdělání. Tady vzdělání jede taky, furt je tam, už je tam jenom 7 nevzdělanců. Když se podíváme, tak 0,73, 0,9, 0,94, 0,41. Takže někteří z nich za chvilku už budou vzdělanci a zase začnou makat. Tak, tady jsou 4 pracovníci, tady máme nějakých 3,7 tun. Takže zase nějaký oblečení za chvilku na hranice odvezem. Chodník tady hotovej. Takže to je dobrá zpráva. Ještě přemýšlím na tom, že bych udělal chodníky tady. To znamená, že bych udělal chodník takhle. Takhle a oni jdou stejně sem. A takhle. No i když oni stejně asi jdou sem, takže asi to nechám odsud. Mě zajímá tenhle ten dům, ten to má nejdál. Dojdou úplně v pohodě a tenhle ten... Dojdou taky úplně v pohodě, ale nedojdou tam, odsud nejdojdou do hospody, koukám. Tam dojdou na křižovatku a do hospody už to nedají. Takže to, když bych tady udělal právě tuhle tu spojku ještě, tak bych pomohl i tímhle s tím lidem. A protože je to krátká cesta, tak tam musím poslat free chodníky, to znamená, aby tam jeli i lidé. Jo, a v tu chvíli dostanu lidi i tam odsud. No a plus já ideálně bych tady asi smazal tenhle ten chodník, který stejně teď nikdo nevyužívá. A můžu to udělat. Vlastně tady takhle. Tady to můžu napojit ještě takhle. A možná by bylo lepší předtím to napojit takhle. A ten tu do té nemocnice udělat také bokem, ale to je to v celku jedno. Můžu to tam udělat i takhle. No a tam můžu poslat velkou sklápičku a můžu tam poslat vlastně tady klidně ten bagr. Tak, super. A tady jenom prozatím můžu připojit i tuhle tu cestu, ať se tam dostanou do nemocnice. Ale měli by se do nemocnice dostat ze všech směrů.
Takže tam by to mělo být zcela bez problémů. Co ta betonárka? Tady k 105 lidí, nebo 105 pracovních dní, to bude už za chvilku. Tohle to tady taky stavíme, strojírenský součástky, takže strojírenský součástky má na starosti tahle ta stavební firma, takže bum, tady jsou taky třeba, a takže to mám pocit, že byla firma, kde byly jeřáby, takže tam pošlem taky strojírenský součástky. Tak a tady chybí co? Tady chybí cihly ocel, takže ve chvíli, kdy dodělám jatka, začínám potom lidi posílat i s jeřábem na tuhle tu stavbu, protože už tam víceméně mám skoro všechen ten materiál, cihly a ocel, to on tam doveze v průběhu té výstavby úplně hravě. Ale nejdřív potřebuji dokončit tohle, abych neměl na jedné stavbě lidi a na druhé stavbě jeřáb. To by nebylo úplně to pravý ořechový. Tak, máme konec října, takže mě teď tady zajímají žně. No a vidíte, že žně jsou u konce. Jo, žně jsou u konce, auta stojí tady zaparkovaný a veškerý plodiny mám svezený z políčka, takže to je dobrá zpráva, stihl jsem to opravdu do konce října všechno uklizený. Takže paráda, loni jsem přišel poměrně o hodně obilí, ale letos to vyšlo krásně. No a já tedy můžu už tomuhle z té distribuční kanceláři dát, že tady budou nakládat, ale vykládat nebudou na hranicích, potom na to mám to tady vyplýmám. Tak, to znamená, že by měli teď být schopni, nebo měli by začít z tohohle sila vozit plodiny sem do pekárny. To, že zatím nebudu plodiny prodávat, je z toho důvodu, že nedokážu odhadnout, jak ta spotřeba vzroste ve chvíli, kdy rozjedu třeba i kravín. A aktuálně takový odhad je spotřeba přibližně, můžeme se podívat, máme za sebou 10 měsíců, takže když spotřeba průmysl plodiny tento rok plodiny tisícovka za 10 měsíců, to znamená, to je přibližně 100 tun měsíčně, 1200 tun za rok spotřebuje pekárna. Pokud do pekárny třeba začnu vozit ještě další svoje lidi, zase to může trošku vzrůst. Na druhou stranu předpokládám, že podobné množství by pak mohl spotřebovat i kravín a jsem někdy na 2500 a já mám aktuálně víceméně skladový zásoby nějaký 3000. Jo, když to tak nějak všechno dají, co teď vidím, sečtu, tak plus minus něco 3500. Nebo ne 3500, 3100 nebo 3050. No a mý výpočty mi zatím říkají přibližně 2,5 potřebuju. Takže já si chvilku ty plodiny nechám. Samozřejmě, jakmile uvidím třeba květen duben, že furt v tom sile je velké množství, tak všech pět aut to rovnou začne tahat na hranice. Ale nechci to prodávat úplně teď, chci počkat přes zimu a na jaře to případně začnu prodávat. Ona taky trošku vzroste cena, takže ve chvíli to teď nutně nepotřebuju, tak bych to viděl trošku jako zbytečnou investici do toho, to tam navážet, nebo zbytečnou jako ztrátu penízku, když bych to tam začal navážet. Tak, tenhle ten veze teď je na jatka 13 tun oceli, super, to taky potřebujem, takže to tam bude skoro dokončený. Tam by se mi hodil ještě jeden valník, který by mu pomáhal, ale nechci úplně teď utrácet penízky za další valník, takže další valník zatím kupovat nebudu. Co tady k ta betonárka, jak to tady roste? Tam jsou třeba lidičky. Kolik vezeš lidí? 4 pracovníky, krásná práce. Ty tady čekáš, ty máš 4,1 tuny, taky krásná práce. Kolik je tady k krejčových? 7, takže taky to tam jde. Když se podívám, tenhle ten rok produkce, minulý rok, nevím, jestli už jsem minulý rok vlastně dělal nějaké oblečení, jo, 1 tunu, a tento rok jsem udělal 24 tun oblečení za 10 měsíců, to znamená přibližně 2,5 tuny měsíčně, takže dá se říct, že ten prodej tam je každý 3 měsíce, odhadem řádově 2,5-3 měsíce prodávám. Což není úplně tak často, nejsou to úplně tak velké peníze, ale je to zase další věc, kterou pro lidi
sám vyrábím a nemusím nakupovat. Ono ve chvíli, kdy začnu opravdu prodávat za chvilku další věci, jako je třeba to jídlo ve větším, nebo bych pak začal prodávat ty plodiny, tak to zase trošičku bude úplně o něčím jiným a zase ty penízky trošku narostou. A hlavně až třeba začnu prodávat i to maso, což za chvilku začnu, že jo, protože tam k tomu moc nepotřebuju. Tady jenom teď nevím, jo, tady je silnice a ji neviděl. Takže jo, takže tohle je jasný, to máme. Já když se kouknu tady ještě na svůj zápisníček, tak jatka, ty stavím, tak tady k sklad oceli, hlídat stav oceli, hlídal jsem, rozvodna u elektrárny, to jsem si tam naplánoval a začal jsem stavět, začal jsem budovat, takže jsem ke třeba pak poslat jeřáb nebo bagr na ty základy, ale ten aktuálně tady k ne, teď to mám dva volný, takže to tam můžeme klidně bouchnout. Já úplně jim nebudu dávat, aby využili mechanizaci, protože v tu chvíli by zase čekali, než tam dojede válník. A na to úplně teď nemám kapacity toho válníku, který jedinej vozí opravdu stavební materiál na velké množství staveb. Tak, tady k 56 dní, no tam potřebuji nějaký zedníky, tady k potřebuji nějakou ocel. 4 nevzdělance, to znamená, že za chvilku klidně můžu pozvat další lidi z toho západu. A hlavně tady budu mít dokončenou budovu, tady budu mít dokončenou další stavbu, nebo poslední z těch paneláků. A všechny paneláky budu mít aktuálně hotový, nebo skoro všechny, protože ještě mi tu chybí teda tenhle ten jeden. Kam bych teď opět tedy dal, že sem chci posílat 5 lidí. 5 lidí sem chci posílat, takže ne 125, ale 5 těch lidí tam chci posílat. A taky tam hodím jeřáby. Takže začnu stavit i tenhle velký panelák, což je poslední taková obytná budova tady na tom sídlišti. Pak tu mám ještě případně internát, ale ten zatím nepotřebuju. Tady chybí 8 pracovních dnů, což by měli stihnout. Já se kouknu. Přemýšlím, že tenhle ten autobus už tam odsud vypojím, protože aby tam zbytečně nenavez velké množství lidí, případně bych tam ještě tak poslal jenom ten osobáček. Ale počkám, jestli tu stavbu dokončí. Jo, protože on kdyby naložil lidi a vydal se tam tím směrem, stavba bude dokončená, lidi jakoby zmizí. Oni nebudou hlásit, že byli nezaměstnaní, co mám zkušenost, ale prostě zmizí. A to já úplně nechci. No ale teď mi pojedou, to taky úplně nechci. A teď jdeme do toho, ale tady jsou jenom 2. Tak, já sem hodím ale další stavbu a to je tahle stavba a tam pošlu samozřejmě i jeřáby. I když ty jeřáby teď výjíždějí kam? Na vyhlídce a ty jedeš do stavební firmy. Jo, semka přijdou 2 jeřáby. To je to, co jsem úplně teda ne... To je přesně to, co už jsem tady jednou zmiňoval. Že on tam na tu stavbu teď možná pojedou 2 jeřáby. Takže já bych tady dal, zkusím dát nízkou prioritu a uvidíme, tenhle ten by měl teoreticky jako na benzínu, jestli to dobře chápu. A potom ho pošlu tedy sem, takže by možná to mohl jet na benzínu a pak by nemusel jezdit sem a mohl by jet tady na stavbu těch jatek. Počkáme na to, jestli to tak opravdu bude, tenhle ten veze tady na tu stodolu, bohužel na tu stodolu já nemůžu použít jeřáby, ale to už jsem, na to už jsem narazil několikrát, i jsem to už několikrát říkal a ukazoval. Tak, tady to je taky. Paráda. Mám hotovou tedy i betonárku tady, takovou malinkou, ale myslím si, že bohatě stačí. Není to žádná ohromná velká betonárka. Na druhou stranu i tohle si myslím, že by v pohodě mělo stačit. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří. No a já se na kanále Kryťák u další epizody ze hry Soviet Republic budu těšit zase naslyšenou. A pište určitě komentáře, v příští epizodě už opět vyberu zase pár komentářů, které zobrazím a na které se pokusím odpovědět, anebo případně zkusím rozvést myšlenku, která tam bude. Ať se daří a zatím ahoj. Děkuji všem členům za podporu mé tvorby, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, Farsimovi 17, Barimu, Otakaru Frankenbergerovi a Tankastiku 777. Díky.